Krásný den, já vás vítám u nového videa, u nového vlogu. Dneska máme pondělí a momentálně čekám na oběd, až mi přivezou. Objednala jsem si salát z místního bistra a čekám na balík. Objednala jsem si konečně polštář, na který jsem čekala, až bude naskladněný už od Vánoc. A mám ho teda jako ještě vánoční dárek. A momentálně se chystám uklidit stůl a dopoledne jsme byli u segryho kamaráda nebo u takového našeho společného kamaráda, ještě jsme něco řešili, takže pár záběrů mám od něj. Tak já vám chci ukázat další aplikaci. Včera jsem si stáhla kalorické tabulky. Já už jsem je teda stáhla měla, ale jelikož jsem včera byla na mekáči, tak mě zajímalo, kolik budu mít kalorií. A byla to docela pecka, no. Dneska jsem si udělala už přehled dopředu, jaký jídla bych chtěla jíst a jaké si dám. Není to úplně teda přesný, ale snažila jsem se už i třeba kašu si zvážit. Protože u té kaši mám problém, že buď si dám málo a mám hlad, anebo si dám hodně a jsem přezna. A tady mám přehled, a jak včera, tak dneska a předpokládám, že to bude dost často, mám problém s vlákninou a mám problém s tuky. Sice mám hodně přírodních zdrojů tuku rostlinných, ale i tak mám tuku nadmíru a hodně vlákniny a už nevím úplně, jak to snížit. A dala jsem si tam cvičení, dala jsem si tam teda procházku půlhodinovou, pak jsem si tam dala cvičení, co mám v plánu, takže to musím dneska splnit. Tady takhle na konci. Tak já jdu do města na úřad něco zařídit. Dneska je fakt šílená zima. Takže fakt čelená a strašně sněží úplně hustě. Pak se vám ještě dobili a ukážu vám, co jsem koupila jako minulá. Já jsem si koupila tenhle Nutrent a piju ho už teď po cestě domů, protože jak přijdu domů, tak budu cvičit. To je látka, která pomáhá spalování. Čekal na mě tady takovýhle obrovský balík z e-living, v čemž je teda polštář z aloe vera a měl by to být protialergický polštář, nebo teda antialergenní. A já už jsem o něm myslím mluvila, takže vám ho spíš pak ukážu a asi spíš zítra, až bude prostor v pokoji a lepší světlo. A teď si jdu navíc sníst svačinu a zacvičit. Opět velice vzhledná svačina, ale mám odtučněný tvaroh, normálně z Kauflandu. Jednu mandarinku, chtěla jsem jabko, ale to má hodně vlákniny a já mám prostě vlákniny strašně moc a v tom mám zero syrup slaný karamel z aktinu. A jinak dneska mám v plánu péct tady tuto buchtu a měl by to být makový kuskusovník. Jsem na to zvědavá. Krásné ráno, já nevím, jak to úplně vidíte, ale tohle je moje snídaně dnešní. Upekla jsem ten kuskusovník, ten vám zkusím ukázat ještě líp odpoledne, jestli na to nezapomenu. Mám ho celý plech, tak snad ne. K tomu jsem si dala jenom bílej odtučněný jogurt s 0,1% tuku, pár borůvek a trochu datlového syrupu, aby to bylo sladší. A jdu se momentálně na něco dívat, jen absolutně netuším na co. Jak jsem vám říkala včera, že budu péct ten makový kuskusovník, tak to vypadá asi takhle. Chutivé je to dobrý, ale ta struktura je prostě úplně šileně divná. Mám to zkusím přiblížit. Taková hrozně jakoby lepkavá, je to takový strašně zvláštní a obávám se, že jsem vyhodila peníze a nesním to.
A ještě bych vám chtěla ukázat tento přípravek. Je to blok Urima a je to na močové cesty. Já mám odfocení nějaké prochlazené. A oni prodávají buď to 35 litrů balení nebo 5. Já jsem si vzala 5, protože mi to bohatě stačí. A pytliček vypadá takhle. Neměli byste teda u toho ovocné šťávy a neměl by se úplně alkohol, protože to hodně znáší ten cukr v tom močové cesty. Takovéhle balení v lékárnách stojí asi 200 korun. Pěkně blbý nápad v takových krátkých botách chodit do tak hlubokého sněhu. A nevzala jsem si ani čepici. Jinak já bych vám chtěla moc poděkovat za tohle číslo. Já vím, je docela nízký, ale jsem ráda, že se vám líbí to, co dělám. Je to můj koníček a hrozně mě to baví. A tím, že mě sledujete a odebíráte, tak mě vlastně podporujete. A ještě bych vám chtěla ukázat jednu věc. Aktualizovala jsem před chvílí tabulky. A vychází mi to teda na více sacharidu, než bych chtěla, takže zkusím přidat cvičení, ale úplně nevím, jak mi to vyjde časově a hlavně jsem moc nespala, takže si nepadnu únavou. A přidala jsem tady cvičení, půjdu do města, takže jsem dala chůzi 20 minut, pak budu určitě zase tancovat podle fitness maršala. Řekla bych, že teda by to mělo mít víc kilojoulu, protože to má jak tance, tak zároveň posilování, v podstatě úplně všechno dohromady. Tak určitě se protáhnu a dám si domácí posilování. Já jenom ukážu, co si jdu právě dát na sebe za židlu. Je to takovýhle pás, co šila naše teta, nebo moje teda prateta. A je to, nebo asi šila. A je to vlastně s klíčkami a to se zahřeje v mikrovlnce a potom to zahřívá vaše záda nebo břicho, nebo záleží, co vás bolí. To je hrozně příjemný, ale musím si dávat pozor, abych to nepřepálila v mikrovlnce, protože se mi už jednou podařilo připálit ručník. A ten byl fakt děravý a černý a pěkně smrděl. Přišla tady tahle bunda teda a tu jsem vám ukazovala v jednom z předchozích vlogů a potom jsem si, aby jsme to měli do ceny, vynávala takhle tyto telefonní šňůry, jakože tyto gumičky. Jinak co se týká polštáře, tak já už jsem ho teda povlíkla, takže vám ho ukazovat nebudu, ale vypadá takhle nějak. Má tady štítek z aloe vera a přišel takovýmhle krásným balení a je fakt strašně pohodlný na spaní. Další z mých oblíbených cvičitelů je Mao. Má Mao Zumbu a ten se například na písničku Dura. Bohužel těch písniček tolik nemá, takže si dám od něj jenom občas něco. Každopádně teď vám ukážu, pokud se to teda podaří, já nebudu moc trapná, písničku Dura, jak tancuji. Jenom tak jako zase kousíček malinký. Aspoň budete mít inspiraci, pokud vás baví zumba nebo celkové tancování na moderní písničky. Chcete něco zhubnout a chcete se zabavit doma, když venku se kromě zimních sportů, které jsou i tak omezeny, moc toho dělat nedá. Tak jak jsem ráno zaznamenala do tabulek, tak opravdu mám takovouhle večeři, akorát jsem přidala salát. Myslím si, že tím si zase pokazím vlákninu. A přidala jsem si kefirové mléko. Nízkotučné. Krásné dobré ráno, já dávám šanci opět kuskusovníku. Kamarádka mi včera říkala,
že jí celkem chutná, ale že jí připadá málo sladký. A mně prostě ta struktura úplně nesedí, i když ta sladkost mi celkem seděla. Tak jsem to zkusila ještě polit čokoládou hořkou, to je teda 70%. A uvidím, jestli třeba se víc zaměřím na tu čokoládu, než na tu strukturu. Tak a denní dávka vitaminů je připravená. Krásné ráno, jak to hlavně mířím donést papír k doktorce z vyšetření, že co jsem doma pozbírala a co jsem měla ze včerejška. A doufám, že mě moc nezdrží, že všechno je v pořádku, protože včera to dopadlo v pořádku, o tom vám říkat nechci. A potom bych měla podniknout focení, ale bude asi úplně jiný, než jsem si představovala, protože úplně plánování nevyšlo a bude to tak jako šup šup. Uvidíme, co doma vymyslím, jak přijdu. Já jsem byla před chvíli fotit a nyní si vypiju kafíčko, trošku tu uklidím. Mám v plánu uklidit v kosmetice a možná vyčistit konečně štětce, protože jsem se inspirovala, myslím, u Šmajdy. Tím myslím youtuberku Šmajdu. A natočím vám nové video. Dneska je úplně dokonalé počasí na natáčení. Je krásný světlo a navíc mám úplně super skvělou náladu. Já jsem se pustila do uklízení a dala jsem si takovýhle domácí outfit, není úplně vzhledný a úplně mě nedělá úzkou. Což každá si přijme být samozřejmě štíhla a tak dále a tak dále. Nejen v reálu, ale i na fotkách a ve videu. Každopádně je to pohodlný, je to teplý a je to domácí. No a já se jdu pustit do uklidu. Mám tady spoustu oblečení, co si přerovnat, ty trička už se mi hrozně mačkají, takže to celé vyskládám a znovu naskládám. No, bude to šilený, zapodím se u toho a u toho jsem si pustila video. Já jsem se pustila Lenču Koubovou a je to blogerka, kterou už nějakou dobu sleduji a teď začala natáčet na YouTube. A určitě jí podpořte odběrem, lajky, je moc šikovná a snaží se a drží mi palce. Vypadám asi úplně strašně, ale aktuálně dělám nádobí a chystám se vařit. Budu vařit kuřecí plátky s jasminovou rýží, smetanou a mám teda méně procentní smetanu. Cca jako 15 jednu, tu druhou myslím sedmičku tam dám. A dám tam do té smetany kousek pesta na vylepčení a kari a kurkumu, kterou mám teda ještě z Dubaje. A to, co slyšíte v pozadí, tak je Adel a Katarína. A já si takhle pouštím vždycky uvaření nebo umytí nádoby nějaký seriál nebo nějaké video od youtuberek. A nám přišel Aktin. Jinak bude samostatný video a tenhle vlog bude někdy v období předtím, takže jenom abyste věděli, se můžete těšit na to, co přišlo v Aktinu. Tak na potřetí dneska sfoukávám tuhle svíčku, aby ten vosk nahoře mi lehce, ale jenom tak jako lehoulinko zatuhl a já to mohla z toho vydloubnout, protože jsem líná na to využít různý takový ty figle, abych ten vosk z toho dostala. Tak jsem zvědavá, jestli si na to vzpomenu. A tohle je teda finální výsledek mé snídaně. Dneska mi to úplně nešlo, takže to není úplně vzhledný. Je to teda proteinová palačinka. Na tom půlka čtverečku hořké 70% karly. Borůvky, ten 0% kalorii sirup bílá čokoláda z Aktinu. A borůvky. A tímto vám chci říct dobré ráno. Jsem se před chvíli namalovala, dneska mám vyžehlené vlasy, protože ty vlasy už byly hrozný, takže jednou za čas si je vyžehlím. A někdo, když ty vlasy má hrozný, mastný a tak, tak použije suchý šampon. Já mám vlasy běžně suchy, ale dochází k takové fázi, kdy ty vlasy stojí za prd a nechce se mi je úplně umývat zrovna.
Takže vezmu žehličku a vypadá to hned líp, nebo cítím se aspoň líp. Natočím jedno video a valím do DMka, podívám se do Pepka, prý je v určité míře otevřený, teda kromě dětského oblečení, že se seženu i třeba svíčky. Viděla jsem to dneska na Instagramu. A potom se potřebuji stavit do Penny a dneska k večeři si dám tortilu, takže sehnat tortilu, ale napřed chci dotočit video a musím si vyplnit takový ten poukaz. Takovou tu kartičku, abych dostala kartičku, tak nějak. Tak dneska ukončuju vlog takhle blbě, já si jdu zacvičit. Dneska si zacvičím Zumba Fitness Flat Ups, takže na břicho, abych měla trochu obměnu. A pak si dám cvičení s vlastním tělem na chvilku a potom poběžím za kamarádkou. A už nebudu mít prostor něco natočit. Ještě potřebuji udělat článek, ale vůbec nevím, jak to stihnu. Takže jdeme na to.